Město Mimoň zajistilo občanům snížení ceny za energie. Městský úřad Mimoně zajistil aukci na dodávku energií. Občané, kteří se aukce zúčastnili, uspoří ročně desítky procent z původně vynaložených nákladů. Mohou se zapojit i další zájemci? Jaké konkrétní úspory je možné občanům zajistit? To vše se dozvíte v naší reportáži. Elektronická aukce pro domácnost, paní tajemnice, kde tato myšlenka vůbec vznikla? Určitě na začátku byla více jak čtyřletá dobrá zkušenost s výběrem dodavatele elektrické energie pro naše město a jeho příspěvkové organizace. No a poté, co všichni můžeme sledovat trvale se zvyšující náklady domácnosti na provoz, tak je pochopitelné, že jsme zareagovali na první informace týkající se proběhlých elektronických aukcí pro domácnost těchto komodit. Musím říct, že na začátku byla určitá samozřejmá nedůvěra jednak z naší strany pro případnou organizaci této aukce, ale i také ze strany občanů nebo ze strany vedení, s nimiž jsem tu věc diskutovala, protože ty zkušenosti, jak to mám nazvat, s podobným prodejem teda energií nejsou dobré mezi občany. Nakonec jsem kontaktovala přímo první města, která se těchto aukcí účastnila a na základě dobrých zkušeností jsem předložila radě města návrh, aby i naše město pro své občany tuto aukci garantovalo. Rada města rozhodla, že do aukce nepůjdeme sami, ale že také nabídneme v rámci meziobecní spolupráce určitý administrativní servis celé té akce i příležitost vstoupit do ní okolním obcím. Musím říct, že překvapivě jsem to nakonec byla já, kdo předstoupil před radu s tím, abychom se společnosti smlouvu o partnerství neuzavírali, protože ze zaslaných smluv, které byly určeny občanům, se dalo vyčíst, že je v těch smlouvách něco, o čem řeč nebyla. A to je sankce za to, že domácnost vysoutěží nižší cenu a přesto se rozhodne tu smlouvu s novým dodavatelem neuzavřít. Byla vybrána společnost, která měla administrovat celou tu akci. Došlo k setkání našich občanů s touto společností v Domě kultury Ralsko, kde jsme jim vysvětlili. Vysvětlili jsme jim, jaká je předpokládaná úspora, kdo vlastně do té soutěže může jít, dobu, na kterou se ten odběr odebírá. No a samozřejmě vlastně jaká část té ceny je ta, která bude soutěžená, to znamená ta neregulovaná část ceny za elektřinu i za plyn. Jsem rád, že mohu občany informovat o pozitivním výsledku elektronické aukce na dodávky energií pro občany města Mimoně a blízkého okolí. Výsledek elektronické aukce je vesměs pro občany velmi pozitivní, neboť můžeme oznámit, že úspory u elektrické energie se pohybují okolo 17-20% ve srovnání s novými cenami majoritního dodavatele ČES na rok 2014. Co se týká zemního plynu, tam se pohybujeme zhruba okolo 22% ve srovnání s cenami RWE. Nicméně, když to porovnáme s aktuálními cenami roku 2013, dá se říci, že ty úspory budou zhruba okolo 30%. Toto se projeví zejména a nejrazantněji u občanů, kteří mají doma přímotopy a mají distribuční sazby D45D, kde se úspory pohybují opravdu v řádu několika tisíců korun ročně. Mohu potvrdit, že do současné doby drtivá většina klientů odchází spokojená s novou smlouvou. Zde na kontaktním místě se občané dozví svou konkrétní úsporu, podepíší smlouvy, které jsou na 24 měsíců. Tato cena je garantována po celou dobu trvání smlouvy. Po
po uplynutí této smlouvy mohou občané buď to pokračovat dále, případně změnit dodavatele, anebo přijmout naši nabídku opět se zúčastnit elektronické aukce. Množí se dotazy zákazníků, zda se mohou dodatečně přihlásit další domácnosti případní odběratele, takže mohu oznámit, že jsme schopni s vysoutěženým dodavatelem připravit ještě dodatečné smlouvy, to znamená, pokud občané v aukci zařazení nebyli a přesto by rádi tuhletu nabídku využili na základě zveřejněných úspor, jsme schopni elektronicky případně poštou tyhlety věci dořešit. Měla jsem možnost nebo sledovat reakci občanů. Myslím si, že ten výsledek, zvláště v případě těch domácností, které třeba měly v domácnosti přímo topy nebo odebírali ten plyn, že byl pozitivní a že skutečně odcházeli teda spokojení, že té úspory bylo dosaženo. Celkově můžu říct, že určitě spokojení byli nejenom oni, ale že to má i dopad na ostatní spotřebitele, které do té aukce nešly, protože takovýto tlak, konkurenční tlak na hlavní dodavatele elektřiny a plynu vede k tomu, že i oni ty ceny výrazně snižují.